Nyní budeme znovu zlehka hovořit o dalších rozměrech a budeme hovořit o takzvaném tesseractu. Tesseract, neboli čtyřrozměrná krychle. Jak by mohla vypadat krychle ve čtyřech rozměrech, neboli čtyřrozměrná krychle? Tak zkusme se k tomu postupně dopracovat. My žijeme v trojrozměrném světě, neboli 3D, třídimenzionální svět. Jaký je nula dimenzionální svět? Tak pokud bych vzal jeden bod, tak tohle by mohlo být 0D. Já to budu psát s pomlčkou. 0D jako nula rozměrný prostor. Jeden bod je pro mě nula rozměrný prostor. Tedy je to pouze žádný rozměr. Je to bod a víme, že bod nemá žádnou velikost, ani délku, ani šířku, nic. Bod je jenom prostě nějaká myšlenka něčeho, ale není to, co se týče rozměru, nic. Takže bod, jeden jediný bod je pro mě žádný rozměr, nula, nula, rozměrný prostor. Kdybych vzal dva takové body, tedy bod a ten bod bych znovu skopíroval a poté bych je spojil, to, to, ty body nejsou takhle tlusté, já jenom kreslím pro představu, tak aby, aby to trošku vyniklo, tak proto kreslíme tak tlusté body, ale jinak ten bod by byl stejně tlustý jako ta úsečka. Tak tohle by mohl být jednorozměrný prostor, protože já jsem skopíroval dvakrát ten nula rozměrný prostor vedle sebe a spojil je přímkou nebo čárou, úsečkou, jak chcete. No a tím už jsem vytvořil objekt, který je jednorozměrný. Vzal jsem dva tyhle prostory a spojil dohromady a dostal jsem nějaký, prostor, nějaký objekt, který je jednorozměrný. Tedy už můžeme hovořit o jednorozměrném, jednodimensionálním prostoru. A teďka skopírujme ten stejný objekt a spojme znovu ty vrcholy. A uvidíme, že tohle je první objekt. Tohle je ten stejný objekt skopírovaný a nyní, když spojím ty hrany nebo ty vrcholy, tak vidím, že najednou dostanu dvourozměrný objekt. Tedy dvoudimenzionální objekt. Já jsem skopíroval dvakrát ten objekt, který jsem měl v jednorozměrném prostoru, spojil jsem zase ty body a tím jsem dostal objekt, který je najednou dvourozměrný. No ale nic mi nebrání v tom, abych tu myšlenku rozšířil dál. Co kdybych vzal tenhle objekt, který jsem vytvořil, a úplně znovu bych ho stejně skopíroval, řekněme třeba sem, už asi vidíte, kam to míří. No a jelikož skopíruju úplně ten stejný objekt znovu, tak zase, jak jsem to udělal tady, dvakrát jsem ho skopíroval a spojil jsem ty hrany, tak úplně stejně zde můžu spojit ty hrany a už asi vidíte, co se mi co jsem dostal, najednou jsem obdržel krychly. A krychle, jak vím, je trojrozměrná. Takže jsem najednou obdržel trojrozměrný objekt znovu pouze tím, že jsem skopíroval to, co jsem vytvořil v předešlém prostoru dvakrát a spojil jsem všechny vrcholy dohromady. No ale tady už většinou se zastavíme se svou představivostí a nemůžeme jít dál, protože tohle je pro nás to maximum, které si dokážeme představit. Ten trojrozměrný prostor, ve kterém žijeme. Ale pokud bychom se od toho odprostili, tak bychom se mohli podívat na to, jak by to vypadalo ve čtyřrozměrném prostoru. Teďka já jsem hrozně špatný v kreslení, takže teď to dopadne asi hodně špatně, ale já se pokusím aspoň trošku naznačit, myšlenku, jak by to vypadalo ve čtyřrozměrném prostoru. Tak my jsme vzali dva čtverce, nakreslili je za sebe a tím jsme vytvořili objekt krychly, pokud dovolíte, která je trojrozměrná. No ale teďka já bych mohl vzít ten stejný objekt z třech rozměrů a nakreslit ho dvakrát za sebou. Tedy mám něco jako krychly. No, já jsem mohl to kreslit přerušovaně, ale teď už je pozdě. Takže mám jednu krychli a to je to, co jsem měl z trojrozměrného prostoru. A teď ji skopíruju ještě jednou, třeba sem. A zase úplně stejná myšlenka. Pospojuju hrany a měl bych dostat přeci objekt, který je v novém prostoru, ve čtyřrozměrném. Měl by to mít pro mě čtyřrozměrný objekt. Teďka to, co nakreslím, bude vypadat hodně divně, ale zkusme spojovat. Já spojím... Oh, to jsem měl nakreslit, veš. Tak teď už je to jedno. Já spojím tuhle hranu s touhle hranou. Tuhle hranu. Teda tenhle bod s tímhle bodem. Tenhle přední bod s tímhle předním bodem. S tímhle tady nahoře zadní spojím. Tyhle přední spojím. Zadní spojím. Přední spojím. No, hru za děs, ale doufám, že aspoň trochu je tam vidět to, co jsem chtěl nakreslit. Jednoduše, já jsem vzal dvakrát ty krychle za sebou a spojil jsem všechny hrany té jedné krychle s těmi příslušnými hranami vrcholy té druhé krychle. Takže jsem vzal ty dvě krychle, jako jsem je rozkopíroval, a pak jsem se snažil spojit každý vrchol, ty stejné vrcholy v těch krychlích jsem se snažil spojit. A tím bychom měli dostat objekt, kterému se říká právě Tesseract. A to je objekt, který je čtyřrozměrný, tedy čtyřrozměrná krychle. Samozřejmě, když si to vyhledáte, tenhle pojem v Google, a najdete, skoknete se na ty obrázky a na ty animace, tak to uvidíte mnohem lépe. A uvidíte, jakým způsobem vypadá, jak vypadá, a uvidíte i animace, jakým způsobem se vnořuje sám do sebe a zase vynořuje. Je to velmi zajímavé, pokud máte minutku a zajímá vás to aspoň trochu, vyhledejte si pojem Tesseract, podívejte se, jak to vypadá, a uvidíte, že to je, že to je velmi zajímavé. My sice Těžko si představíme ve čtyřech rozměrech tento objekt, protože my nežijeme v čtyřrozměrném prostoru, ale my bychom si mohli představit síť tohoto objektu. My vidíme, že bod nemá, nemá e, žádné strany. Tedy máme nula stran v tomhle případě. Tady, pokud beru úsečku, tak asi to uvidíme lépe tady. Tady mám dohromady, tenhle objekt se dohromady sestává ze čtyřech stran. Tady jsou čtyři strany. Tady to můžeme vnímat jako dvě strany. Je to stejná úsečka, ale můžu jít tam i zpátky a jsou to pro mě dvě strany. To, co jsem vytvořil tady, je pro mě šest stěn. Teďka se skládá ten objekt se šesti stěn. A zde by se skládal z osmi, kdybychom počítali a kdybychom to viděli. Ale teď už se tomu neříká stěny, ale nad stěny nebo nad roviny. Ale spíš nad stěny. To znamená, že my úplně stejně, jako máme v trojrozměrném prostoru krychly, tak jsme schopni nakreslit ve dvojrozměrném prostoru její síť. Já to zrychlím. Víme, že tohle je síť krychle v úvozovkách. Kdybych to poskládal dohromady, tak bych dostal tu krychli, no ale je to síť, která už, na kterou, abych nakreslil tuhle síť, mi stačí dvourozměrný prostor. Úplně stejně bychom mohli nakreslit tesserakt nebo síť toho tesseraktu v trojrozměrném prostoru a obdrželi bychom spojené krychle. Teďka, jak by to asi tak vypadalo? Hm. Tak začnu něčím. No jelikož má 8 těch krychlí, tak by to vypadalo nějak takto. Tak já už to budu kreslit. To se hrozně špatně kreslí, ale doufám, že dostanete myšlenku. Tak teďka napojím další. To je ta boční. Ještě bych to mohl jakože spojit. To je ta boční. Teďka by byla ještě jedna zadní. Tam je vzadu taky jedna krychle. Teďka by byla ještě jedna na boku. No a ještě jedna tady vepředu. Hmm. Tak to. Uf. Tak. Doufám, že je to aspoň trošku vidět, ale je to něco na tenhle způsob. Tohle je síť tesseraktu v trojrozměrném prostoru. Já vezmu 8 krychlí, můžete, jako těch 18, těn, tak vezmu 8 krychlí, po, poskádám je dohromady tímhle způsobem a tím jsem vytvořil síť tesseraktu jenom v trojrozměrném prostoru. Tohle je čtyřrozměrný objekt, tedy pokus o něj, ale vidíte, že já to kreslím pouze na rovinu, tak o to hůře to vypadá. Já se snažím čtyřrozměrný objekt nakreslit do tvojrozměr na dvourozměrnou rovinu, kreslím na tabuli, ale snažím se to aspoň trošku evokovat trojrozměrně, i když je to ve skutečnosti čtyřrozměrné. Trošku nemožný úkol. Ale když převedeme tu síť toho Tesseractu do trojrozměrného prostoru, tak dostaneme, dostaneme zhruba něco takového. Samozřejmě pokud si to vygooglíte, tak znovu zjistíte, jak to vypadá, uvidíte to mnohem lépe a budete mít lepší představivost. Ale já jsem chtěl jenom trošku ukázat způsob té tvorby, způsob toho myšlení, jak postupujeme, když se do toho, k tomu testraktu dostáváme a koho to zajímá, tak se klidně může, může vyhledat mnohem více informací. Je to doopravdy zajímavé téma.